Pane místostarosto, dovolte mi, abych vám představila nové občánky města Chodova, které dnes přivítáme do života. Dovolte mi, abych vás tento slavnostní okamžik přivítal v obřadní síni naší chodovské radnice. Co může být krásnějšího a významnějšího, než je narození dítěte? Máte v náručí nového tvorečka, to nejdražší, co člověk musí.
Amen.